rozebrat situaci. To já, abych nás něco rozdatel, takhle na buldozerem. Profesore, vy jste mi to zavařil, ten váš klub není blbej, jen trochu pohodlnej, že já se tenkrát aspoň málo nesnažil. Dejte mi moc a do ruky hůl, to byste viděli, a do práce i v sobotu a v neděli a velký dubovej stůl. Hrabal bych prachy, požádný strachy, já bych vám ještě ukázal, všechno bych povolil na chvíli a hnedle bych to zakázal.